jsou to předškoláčci. No, předškoláčci patří do předškolského zařízení, ale jsou to 3leté až 4leté děti, které si pro vás připravili básničky, písničky a těší se na váš potlesk. Pod vedením pedagožek z tohoto centra Kateřiny Bubeníkové a Vandy Hofmeisterové vás prosím o bouřlivý potlesk, abyste je přivítali tady u nás.